Máme tady další den ve věčnosti. Vítejte u spokojených čtvrtků, tedy u mého povídání na kanále Kraniosakrální jógy. Jsem Lucie Uhlířová, kraniosakrální osteopat s letitou praxí. Dnes už se věnuju pouze učení lektorů a proto mám ještě čas vám občas tady něco nahrát na kanál. Vidíte tu fotku? Ta je skutečně z Provence, je to levandulové pole, ale jak některé věci jsou jinak, než vypadají, tak to bylo jediné rozkvetlé na kilometry levandulové pole, které neslo nějakou velmi ranou odrůdu levandule, protože jinak všude ještě vůbec nekvetly. Takže to bylo spíš takové štěstí nebo náhoda, když jsme de facto na konci května objevili takhle nádherně nakvetlé záhony. Věci někdy skutečně jsou jinak, než se zdají být, a my bychom se skutečně měli více dívat dovnitř. Měli bychom se více soustředit právě na to, co je za oponou, za tím, jak se věci předkládají, jak se zdají být. A když sledujete svoji mysl, tak ten, kdo ji nikdy nehlídal, nestopoval, tak vám řekne, že mysl je něco velmi podstatného, důležitého, takový ten vnitřní hlas, který tam je. A když ji začnete stopovat, tak zjistíte, že možná ty věci kolem té mysli jsou de facto úplně jinak. My jsme teď zrovna dokončili víkend auto kraniosakrální terapie. Bylo tady nádherných 12 žen, které se učily právě o tom, jak mysl zasahuje do těch struktur toho těla. Řekněme, jak ovlivňuje skutečně strukturu toho těla a že na počátku, jak říkal Buddha, na počátku všeho je mysl. A jak vlastně skutečně podle té mysli se všechno řídí. No a kdo jedná s klidnou myslí nebo s prázdnou myslí, toho provází štěstí jako vůz za tažným zvířetem. To je řečeno vlastně v jedné z buddhistických sůd, tedy promluv. A co vlastně tohle je, nebo jak to vypadá, nebo jak to udělat, aby ta mysl vám vlastně dala pokoj, aby ten autopilot byl zapínán jenom ve chvíli, kdy to potřebujete a neměl kontrolu nad vaším životem, protože vpravdě vy jste svobodné bytosti a měli byste mít kontrolu nad svým životem vy sami. Tedy řekněme, měli byste se cítit, jak potřebujete se cítit, dokázat si právě tenhle pocit vyrobit, což s tím pracuje hodně kraniosakrální yoga, která má vyloženě hodiny na různé pocity, od pocitu radosti, což je takový ten naprosto základní, přes milující laskavost, ale také jsme třeba za dob covidu hodně cvičili na odvahu doslova. Jaké by to bylo, kdybyste byli odvážní? A to září, ve kterém teď se nacházíme, maličko o té odvaze je, protože v tom září vzniká hodně nových věcí. Děti jdou do první třídy, někteří jdou do první třídy na střední školu, tedy velmi významně mění svoje životy. A jak to vnímám teď, řekněme, na pozadí toho kolektivního vědomí, tak přesně tyhle niance, tyhle promluvy, tyhle lehké záchvěvy tam vlastně zaznívají možná maličko větším strachem, nebo že si saháme na nějaké hranice sebe sama, které posouváme. A zajímavé je, že vlastně pro naši mysl jako takovou jsou ty nové začátky de facto velmi těžké. Když miminko začíná prostě ten nový život, tak nasává všechno kolem sebe jako houba a ten nervový systém se přizpůsobuje tomu, jak vlastně je to okolí toho miminka. Takže když necháte to miminko a příliš se ho nevšímáte, tak řekněme se nebudou tolik rozvíjet řečová centra,
Na druhou stranu, to miminko bude třeba dřív chodit, dřív se otáčet, prostě bude třeba fyzicky na tom lépe, protože ty centra pohybu se budou vlastně vyvíjet třeba rychleji než právě centra na komunikaci. Zatímco když je miminko obklopeno doslova celou svojí rodinou, tak hodně často se stává, že buď ty děti říkají velmi brzo něco, anebo je to tak, že dlouhou dobu nic neřeknu a pak mluví z celých větách. Tak to třeba bylo u mého syna. A vlastně ten vývoj toho jedince je velmi individuální. Dneska se ta americká neurověda hodně zabývá právě tím, jestli můžeme vůbec škatulkovat, že jako do jednoho roku by se už dítě, řekněme, mělo takhle hýbat a tak dále, protože ono je to v nějakém rámci, v nějakém ohledu, řekněme, velmi věc individuální. Prostě ta nervová síť se vyvíjí právě podle požadavků. Podle požadavků, co je vlastně, jak je to tam nastaveno. A když to vezmu teď potažmo na ty nové věci, tak jakmile my už se naučíme trošku fungovat s tím naším okolím, tak si ukotvujeme jakýsi rámec bezpečí. A ten rámec bezpečí je něco, co nám přijde známé. Bohužel, když třeba někdo mlátí děti, tak pro ty děti je ten rámec bezpečí právě tohle. A ta mysl si raději sáhne po něčem bezpečném, než by volila něco nového, a tak se třeba život s dotekem může zdát některým lidem nebezpečný. A to někdy sledujeme právě na té kraniosakrální józe, která má v sobě i thajskou masáž, protože aniž byste to možná věděli, tak právě thajská masáž je velmi blízko kraniosakrální terapii, protože pohyby, které dělá masér, jsou de facto houpáním a jsou stekuťováním těla, jsou velmi dobrým pohybem, při kterém se nám vykalibrovává durální vak, zlepšuje se činnost páteře, a ty dotyky, které my tam činíme, činíme na základě vlastně té staré masáže, která pocházela od Jivaki Kumarbadži z Indie a teprve vlastně do Thajska se dostala s prvními mnichy. Ale zpátky k tomu novému, k tomu, co se děje vlastně v té mysli. Promysl je něco nového, když děti jdou do té první třídy nebo do té první třídy školky, něco úplně nového. Třeba ve školce děti velmi reagují na nové jídlo, většinou začínají být nemocní, protože dítě jako takové by nejradši šáhlo po velmi jednoduché stravě. Zatímco když si tady vzpomínám na jednu maminku, která mě mluvila o příkrmech a měla to někde vygooglované, vůbec to neměla jako nějakou vlastně věc ověřenou svojí maminkou, jako že já na ty starý babský rady dám, protože moje máma vychovala 3 děti, tak prostě ví, jak s těma dětma zacházet. A vlastně místo toho, aby najížděla pozvolna pomaličku, tak měla strach, aby to dítě prostě mělo všechno, co potřebuje, a do těch prvních příkrmů mu dávala neuvěřitelnou směs všeho možného od brambor, masa, zeleniny, už si úplně nespomínám, co všechno to bylo, ale vím, že toho bylo opravdu hodně a vlastně tam si zaděláváte na opravdu velmi velký problém, nebo spíš tomu miminku, které si musí navykat na tu stravu pozvolna pomalinku. No a zajímavé na tom je, že de facto ty změny v našich životech nás děsí, děsí naší mysl. Děsí rámcově je vždycky vykročení mimo nějaké komfortní hranice, ať jsou ty hranice jakékoliv, řekli jsme si tedy i špatné. A právě v září tedy je čas na nové věci, protože díky té naší škole, díky tomu, jak jsme vlastně postupovali tím vzděláváním, jsme si navykli na to, že v září je vlastně to o novém, že otvíráme to nové. Takže ať chcete nebo nechcete, ten náš nervový systém v těchto končinách prostě je naučen na to, že září něco nového je možné vlastně započít. Takže právě proto já vám tady teďka v těch spokojených čtvrtcích tohle říkám, že vlastně je ten čas začít něco nového. A
vykročit nějak za tu komfortní zónu. My se běžně setkáváme s tím, že každý člověk, kdo učí třeba jogu, tak už má nějaký svůj styl, má něco naučeného a ono z toho vykročit je kolikrát opravdu takový boj se sebou samým, neopakovat ty starý vzory, ale naopak třeba půl rokem vyzkoušet to, co vám vlastně učí ta kraniosakrální yoga, která je nad protiklady, která učí vytvářet si emoce, doslova učinit každý ten okamžik s vámi šťastným, což úplně obrací tu celou rovnici toho, jak my vlastně pracujeme s emocemi nebo se na emoce díváme. Většinou se cítíme nějak jinak, než bychom chtěli. Doslova velmi málo, kdy přikročíme k tomu, že si nějakou emoci vytvoříme, jakože se rozhodneme proto třeba si zpřítomnit milující laskavost a prostě teď se zachovám v téhle situaci milujícně laskavě nebo tolerantně. Prostě jsem, řekněme, u tvorby těch emocí. Jak zkušení meditátoři, buddhisté anebo mindfulness ukazuje, jak velmi důležitá je všímavost u tvorby emocí. Ve chvíli, kdy už to máte ten rozjetý vlak a už jste úplně rudý vzteky, tak se ten rychlík strašně špatně zabržďuje. Ale ve chvíli, kdy vstupujete sami sebe, vnímáte, že teď vlastně vzniká nějaký nepříjemný pocit a bylo dokázáno, že třeba soudci, když soudí před obědem, tak ty tresty jsou mnohem přísnější než po obědě. A je to prostě fyziologicky s cukrem spojená věc, že vlastně ve chvíli, kdy nemáte cukry, taky tam vzniká tam nějaký nepříjemný pocit a vlastně skrze ten nepříjemný pocit potom vy činíte kroky v tom okolí. Takže když se budu všímavá k sobě, tak velmi brzo vlastně zjistím, aha, tady bych potřebovala se slíknout, protože mě je velké horko, tady bych potřebovala si něco zobnout, protože už se mi klepou ruce, protože nemám tolik cukru. A nebo prostě dokážete začít si uvědomovat, že tady vzniká nějaká nepříjemná situace, tady vzniká nějaké napětí ve vzduchu, tady vzniká nějaký vztek třeba nebo nějaká vnitřní agrese a jste schopní to přeladit. My jsme skutečně schopní dokázat tou ladičkou, doslova tou myslí, převibrovat, řekněme, my použijeme tu mysl jako ladičku a použijeme ji jako vědomí, používáme mysl naprosto vědomým způsobem. Tak a jak se to dělá? Dělá se to za prvé rozhodnutím, že se prostě rozhodnete, že změníte ten daný pocit, tu danou emoci. Je hodně dobré vlastně vědět, jak se sebou zacházet, pokud je tam vztek nebo právě emoce spojená s játry, je dobré tuhle energii vyběhat, vyplavat, vyskákat, vybouchat. Prostě tam to chce tu fyzickou akci. Doslova je to nahromaděná energie, která nevyšla ven a uvidíte, že když se zaběháte, když jste naštvaní, nebo vyboucháte to do nějakého polštáře, nebo to vyřvete třeba, to je takový nejsnažší způsob občas to vykřičet, ale ne na někoho, ale prostě někde se vyřvat v koupelně, zavřít si dveře a prostě to pustit ven. A tam se uleví, tam se velmi významně uleví. Zatímco emoce další potřebují trošičku jinou péči a já si tohle zase nechám na příště, jak opečovat další s emocí. Budeme takhle postupovat, každý týden si něco málo o tom vlastně řekneme. No ale pojďme zpátky k tomu září, k tomu novému cyklu. Jak ošálit mysl, aby se vám nebála začít něco nového. My když se tedy rozhodneme, že si do života vezmeme něco nového, což já jsem se třeba rozhodla a řeknu vám to, k čemu jsem se rozhodla, že si budu mentálně cvičit. Protože Einstein měl velmi dobře spojenou levou a pravou hemisféru díky imaginaci, díky vizualizaci, díky představě.
a velmi dobře s tím uměl pracovat. A já jsem vizualizace kdysi dávno dělala. Dělala jsem hlavně vizualizace vnitřních krajin těla, což jsem popsala ve své knize Kraniosakrální jogy. Tam máte vlastně na každé období roku jednu vizuální vlastně představu vnitřní krajiny spojenou s jedním elementem a s orgánovou soustavou dvou vlastně orgánů. A ta vizualizace, pro kterou já jsem se rozhodla, je vizualizace, která mě pomůže nabrat svaly, pružnost, obratnost, koordinaci. A já se teď vlastně imaginuji doslova, včera zrovna jsem třeba lyžovala a z lyží jsem se šla potápět, což bylo velmi vtipné, když jsem stopovala svůj mysl, která mi tam házela myšlenky typu, no přece nemůžeš si svlíct lyže a jít vlastně se potápět do moře, to je blbost, to takhle není, musíš aspoň sednout do auta, přejet prostě k moři. A tak mě bavila takovýma prostě dovětkama k tomu mému činění a vlastně je zajímavé, že moje tělo reaguje. Já jsem se dneska ráno probudila a určité svaly, o kterých jsem ani nevěděla, hlavně na nohou, protože já jsem včera vizualizovala moje potápění s monoploutví nebo s nějakou opravdu jako s těma dlouhejma ploutvema, tak mě ty nohy trošku jako reagujou dneska ráno. Takže cítím takový ty těžký, unavený nohy, jako kdybych vlastně ten sport fyzicky dělala. Takže pro tohle jsem se rozhodla já pro to trošku trénovat, to přemostění, tu komunikaci mezi tou levou, pravou hemisférou právě takovýmhle pro mě dobrým způsobem. A opravdu je dobré vlastně v tom září se tedy rozhodnout pro něco nového, ale dělat to pozvolna pomaličku. Prostě není to o tom natchnout se do toho a teďka prostě to dělat na 120%, unavíte tělo, unavíte mysl, je to něco nového a náš mozek na ty naše výpony, jako když třeba se rozhodneme o víkendu vyjít na sněžku, tak vlastně nereaguje. On takové ty velmi jako velké zásahy do toho systému, které se neopakují, tak vlastně k ním se ten mozek nepřizpůsobuje. Takže důležitá je skutečně tady ta pravidelnost, doslova říct si, že každý den si budete vizualizovat nebo každý den budete něco činit se svým tělem, se svojí myslí, můžete se rozhodnout k meditaci, k meditační výzvě, prostě je to úplně na vás, ale v každém případě to září je asi pro tohle činění velmi, velmi vlastně příznivým obdobím právě pro to naše takové genové, už bych řekla mentální nastavení toho nového. No a vlastně my se můžeme třeba i rozhodnout k úplně takovým banálním věcem, jako je ráno si prostě rozsvítit svíčku. Uvědomit si to světlo v sobě. To je takový velmi krátký obřad, říká se tomu rituál a vlastně ty rituály si my můžeme vnášet do života. Představte si, že vlastně pod slovem rituál si můžete třeba i představit vaše ranní kafe. Jo? Je to něco, co se opakuje, co je rituální, co dělá dobře vašemu životu, co jste si vy sami táhli do života, protože chcete nějakým způsobem ten život právě přes ten rituál ovlivnit. Jo? Takže rituál kávy velmi vhodně ovlivňuje třeba můj krevní tlak, protože já jsem velmi nízkotlaký člověk a opravdu bez nějakého asi maté anebo kafe bych tady usínala a prostě vůbec bych k vám nemluvila. Tak a další věcí je, že my se třeba můžeme rozhodnout i proto tvořit emoce. Zkuste si to teď se mnou. Já si zvednu koutky do úsměvu. Naše tělo má zpětnou vazbu. Ta zpětná vazba nám říká, že existuje určité navázání doslova mozku na určité jemné svaly kolem úst a tyhle jemné svaly udělají poptávku po chemii radosti. Proto když poptáváte tu radost tím, že si zvedáte koutky do úsměvu, tak se vám krok za krokem začíná vytvářet chemie radosti. Takže
v tu chvíli vlastně je tam velmi dobrý stav toho těla, který se snaží vám dát, doslova mozek, tělo, se snaží vám dát to, co vy potřebujete, doslova, co od něj očekáváte, co od něj chcete. Takže zvedneme koutky do úsměvu, zaměříme se do fyzické oblasti srdce. Srdce má svoji neuronovou síť, ona reaguje. Dokonce dneska máme přístroje, které měří vyzařování fotonů z různých částí vašeho těla. A fotony nejvíce vyzařuje srdce. A u člověka, který se zaměřuje svou mentální pozorností, tedy vědomím do srdce, je tohle vyzařování těch fotonů mnohem větší. A možná byste teď řekli, no a co, tak jako zářím, ono to stejně není vidět, no ale ono to přispívá právě tomu, aby jsme mohli vlastně tu emoci radosti prostě mít, tak je dobré, aby reagovalo srdce, to znamená vlastně jeho neuronová síť. Takže se zaměříme do fyzické oblasti srdce, máme úsměv a teď jenom vyciťujte, že můžete v tuhle chvíli si říct, jaké by to bylo, kdybych měla radost teď v tuhle chvíli. A už teď v tuhle chvíli mě se úplně změnil hlas a de facto úplně cítím emoci, kterou já můžu poslat do těla. A teď, světe div se, vám ještě odkryju další krok, který můžeme udělat. V tomhle období toho září máme úplně super možnost ovlivnit slinivku slezinu. Slinivka, slezina, žaludek jsou, řekněme, orgány, které mají hodně velkou činnost právě v tom babím létě, ve kterém bychom teď, světe div se, měli být. Takže vlastně v tomhle období můžeme tyhle orgány velmi významně ovlivnit. No a když uděláte, jaké by to bylo, kdybych měla radost, teď se ta radost začne vytvářet a vy jako esenci, jako amrit, prostě pošlete o maličko níž od srdce, je to doslova krůček ke slinivce slezině. Kdo nevíte, kde slinivka slezina žaludek leží, tak si ho vygooglujte a prostě to puste dolů do těla. Puste tu esenci dolů, prostě ji nechte padat doslova jako pocit tím tělem. A tohle my cvičíme v té kraniosakrální józe. Tohle my děláme, že cvičíme s těmi pocity. A zjistili jsme, že vlastně, když si řekneme, jaké by to bylo, tak my dokážeme vytvořit ledacos. My dokážeme třeba vytvořit mnohem větší pružnost toho těla, když si představíme, jaké by to bylo, kdyby to bylo úplně pružné. Nebo jedna paní rehabilitační teď se svými klienty dělá, jaké by to bylo, kdyby to bylo úplně rovnovážné a vlastně učí je větší rovnováze. Takže tohle všechno vlastně tělo dokáže spolu se smyslí. A jestli něco ta kraniosakrální yoga dělá a ukazuje, je právě to, že my bychom neměli zapomínat, že to tělo má složku, která se jmenuje mysl, a ta mysl je součástí těla. A že vlastně bychom měli tu součást toho těla neuvěřitelně používat. Mnohem více, než ji používáme k tomu našemu vědomému životu. Takže mějte se a smějte se a uslyšíme se zase příští čtvrtek.